My jsme se vydali za Šimonem Ornestem, předsedou občanského sdružení TAP a kapelníkem TAP. A chtěli jsme se zeptat, Šimone, čím jsi chtěl být jako malé dítě a jak jsi se dostal ke své současné profesi? Dobrý den. Jako malé dítě jsem chtěl být určitě lesníkem nebo hajným, ale potom, když mě babička vzala tady na Vltavu na parník a tam jsem viděl pana kouzelníka, jak z ubrousků dělá stovky, tak jsem potom dlouho chtěl být kouzelník. A k současné profesi jsem se dostal taky úplnou náhodou, a to tak, že jsem se v určitý období svého života přišel zeptat na práci vychovatele v Jedličkově ústavu a už mi to zůstalo. Ještě se tě zeptám, pracuješ v Praze, v Jedličkově ústavu, co pro tebe Praha jako taková znamená a co pro tebe znamená oslava? Praha, protože jsem se v Praze na Štvanici narodil a dětství jsem prožil na Malé Straně, kde jsem se na kampě poprvé odvážil zeptat nějakého pána, kolik je hodin, tak pro mě samozřejmě znamená hodně. A jestli je oslava od slova slavit, tak oslava potom bude znamenat nějakou velkou slávu. Já ti moc děkuju. Taky děkuji.